Nazdar bando, já jsem Steak a vítám vás u nových 20 fotek. Bando, občas se může stát, že něco pokazíte a dostanete za to seřváka. Lidi, kteří ale posrali něco tady, tak si myslím, že byli vyhozený a možná ještě něco zaplatili. Mrkneme se totiž na opravdu drahý faily. Prostě na to, co nechcete, aby se vám stalo. Jinak jsme na Real Geeku dropli nový merch, odkaz v popisku a my jdeme na to. Ty kachny tomu úplně dodávají nový rozměr. What the fuck, kámo, tak tohle to už ven nikdy nedostaneš. A ty vole, to vypadá, že tam přijel s vlekem. Hoši vole, jak si v tom ty kachny udělali ten rybníček, to je tak skvělý, ale to muselo být hrozně rychle, protože ten týpek z toho teprve teďka vylejzá. Ty vole, jak se ti tohle to může stát, protože když se na to podíváte, tak kudy on tam sjel? Asi zezadu, podle mě tam měl člun a nacouvával a pak to neubrzdil a to auto se tam takhle dostalo, protože kdyby to tam spadlo z boku, tak by to bylo převrácený. To je skvělý. Jako tohle to fakt nase rekord, když máš nový auto. Jako občas se ti stane, že ti v práci něco upadne, ty to pak musíš uklidit, ale tohle to bych upřímně uklízet nechtěl. Bude spíše, že mu to poslal spolupracovník z noční směny, co ho prej ráno čeká. To bych se do té práce těšil o to víc, ty vole. Hoši. A teď si vemte, že už to jako začali uklízet, ale to nechceš. Jak jsou zasraný i ty regály a to další zboží. Jako co musíš udělat, aby se ti tohle stalo? To jsi tam musel do toho narazit ještěrkou nebo něco, ne? Co? Týpek píše, že omylem zmáčknul jinou páčku a že vypad zadek letadla. Počkej, to jako může něco upadnout jenom když zmáčnete nějakou páčku? Co to je, ty vole? My zanedlouho letíme, takže doufám, že takový umělec, který udělal tohle, tak nebude v našem letadle. To přece nejde, ne? Zmáčknout jednu věc, aby ti to upadlo. To je jako kdyby v autě jel, zmáčknul něco a ulítla mi kapota. Ty vole, tohle co se stalo mojí bejvalce. Ona si do noťasu takhle dala sluchátko a zavřela to. A byl to novej noťas a celý displej v prdeli. A tady týpek ukazuje, že to udělalo jedno zrnko rejže. Kámo, jedno zrnko rejže ti zničí celý notebook. To fakt nechceš. Tak tohle to je opravdu drahý fail. To vypadá, že to jsou katarský aerolinky. Ještě k tomu, ty vole. Jo, tak ty budou mít určitě starý letadla, že jo? Nad tím je Katar známý, že šetří. Ty krávo, hoši. Toto ten pilot neviděl nebo co? Jako nechceš být v tom letadle, když se tohle stane. Úplně by mě to nepřidalo na sebevědomí, kdybych věděl, že tam zaměstnávají i takovýhle lidi. Ale to tam musel narvat nějaký rychlosti, protože to není jenom lehce opřený, to je vyloženě rozervaný tou lampou. Jo, tohle to znám, něco podobného se mi taky stalo, ale naštěstí jsem ten noťas stihnul uhnout dřív, než mi ta svíčka úplně takhle rozstavila ten zadek a jenom ho trošku očoudila. Každopádně na téhle fotce mi přijde, že ten pan, který ho je ten noťas, tak o tom asi ještě neví, když ho ten týpek fotí, protože furt to neuhnul. Ty vole, jak musíš být zlomyslný, když to fotíš a vidíš, jak se mu ten noťa spálí a až když to vyfotíš, tak mu to řekneš. WTF, jakou rychlostí jsi tam najel? A hlavně, jak je ten barak postavený, když ho to až takhle zdemoluje? To opravdu jako dolů narazilo jedno auto a sesunula se půlka baráku? I s patrem? Jako tam nechceš bydlet, ty vole. Já vím, že se kolikrát stalo, že třeba má někdo barák v zatáčce a narazil tam kamion, ale tomu baráku se ve finále za stolik nestane. A teď se podívej, co se stalo tady. A to je to jedno auto. Jako co by se stalo, kdyby tam narazil kamion? To by to spadlo úplně celý ten dům? Tohle je až jako neuvěřitelně strašidelný. Tak jako ty sousedi si museli říct, počkej, to jako tahle stazeť neudrží ani náraz auta? Tak to je masakrál. Hoši vole, tak to je komunikace na úplně jiný úrovni. Nějaká borka byla se svým manželem na návštěvě a nechtěla, aby ten manžel s tím druhým manželem hrali na PlayStationu, tak se rozhodla, že sková do trouby ty ovladače. No ale už to ty svý kamarádce neřekla, že jo? A ona ráno zapla troubu. Ty vole, tak jako, vím si, že zapneš troubu, předehřej si, jdeš do prdele a za nějakých 10 minut si říkáš, tady to nějak divně smrdí. Asi bych měla vyměnit pečící papír. A přijdeš a tam takhle rozstavený dva ovladače na PlayStationa. To se může stát špatného, když si dáš solární panely blízko golfového hřiště. Ty vole, tak to už jsou tři v prdeli a čtvrté je načnutej. To fakt nechceš. Ale jako je vidět, že ty golfisti mají docela dobrou mušku, protože ti míří blízko k sobě. Hele, na druhou stranu aspoň netextuje a věnuje se řízení, jo. Kámo, jakou sílu má ten nabíjecí kabel, že ten telefon udrží, když je takhle cvaká po té zemi. Ty vole, kámo, ale vem si, jestli tam vydržel celou cestu. Ty zastavíš, teď si řekneš, kurva, kde mám telefon? Otevřeš dveře, že se třeba podíváš pod sedačku a on tam furt drží na tom kabelu. Tak schválně si budou mít takovouhle výdrž ty nový C-čkový nabíjecí kabely. Tak tohle to nechceš. Týpek tomhle tomu napsal, že museli evakuovat celou ulici, protože až tam postavili samozřejmě všechny baráky a silnice, tak zjistili, že pod těma pozemkama je 40 na 40 metrů velká jeskyně. No a takhle to vypadá, když se postupně začala propadat. Ty vole, kámo, vem si, že si koupíš dům
svých snů. Uděláš si krásný trávník a teď si grilluješ a najednou se pod tebou začíná propadat zem. A pak zjistíš, že jsi ten barak postavil na jeskyni. To je v prdeli. Týpek týhle z té fotce napsal, že jeho soused už měl suchý strom, tak ho nechal dát skácet. No, akorát ten dřevorubec se trošku přepočítal. No tak doufám, že majitel toho auta je ten dřevorubec a ne ten týpek, co vlastní ten barák. Ty vole, kámo, vem si, že někam jdeš na práci, máš takovýhle nádherný auto a z nějakého neznámého důvodu si nevšimneš, že je pod tím stromem zaparkovaný. Na druhou stranu uznávám, jaký debil by parkoval auto pod stromem, který se má kácet. Ono ho tohle možná trošku naučí. Ty vole, kámo, tohle jsem se vždycky bál, kdybych chtěl něco na střeše a zapomněl bych na to. Kolik je videí a fotek z toho, jak kamiony narazily do mostu. A teď si vím, že ty třeba nejseš úplně zvyklý vozit kola. Hodíš si to takhle na auto a zajíždíš do garáže. A najednou to všechno začne křupat a ty v ten první moment vůbec nevíš, co je špatně. A dojde ti to v momentě, kdy máš kompletně zničený zadní okno a střechu. Tohle to je super. Týpek píše, že jeho malý dítě se právě naučilo používat mikrovlnku. Kámo, já se divím, že ti ta mikrovlnka přežila, tyhle, když tam máš ty baterky. I když takhle, fotku mikrovlnky tam nemá. Každopádně myslím, že dneska se na Xboxu nezahraješ. Ty vole, já si úplně pamatuju ten moment, kdy my s brachou jsme zjistili, že deodoranty, když stříkají, tak jsou hořlavý. Když to táta zjistil, my jsme tak dostali na prdel, ty vole, my jsme totiž doma opalovali skoro všechno. Já doufám, že moje děti v tomhle to nebudou po mně. To by byl strašný průser. Jednu věc v Americe vám vysvětlím. Tam, když se hraje Super Bowl nebo prostě nějaký americký fotbal, tak tam přijedou rodiny a některý se třeba nedostanou úplně na stadion, tak jsou na parkovišti před stadionem, vezmou si tam grill, sejdou se a prostě grillujou a poslouchají to třeba v rádiu nebo tam vypuštěnou televizi. No, jako nevím, co se stalo úplně tady, ale píšou, že jeden týpek zapomněl vypnout grill. Takže je možný, že někdo udělal home run a všichni běželi pro ten míček a začali jim z toho hřet auta. Tohle ne, ty vole. Týpek píše, že v pátek se mu rozbil výrobník ledu a že odešel a přes víkend se stalo tohle. Jako, jak ti ten ledovač může vyrobit takový množství ledu? Hoši vole, no tak to ne. Zase jako na druhou stranu, ty vole, ten výrobník ledu, i když je rozbitej, tak prostě jede na 110%. To tam jako není žádná pojistka, že když ten ledovač třeba cítí, že toho udělal moc, že přestane, no tak tohle to nechceš. Týpek píše, že je sběratel vína a tohle to se mu stalo s jeho sbírkou během zemětřesení. To je fakt, že člověk nad tím vlastně ani třeba nepřemýšlí, že jo? Že když jste v oblasti, kde třeba to zemětřesení nebejvá a uděláte si sbírku vína, tak to prostě nezajistíte proti tomu, když se to začne celý chvět, že jo? Ty vole, to je fakt škoda. Jak vidno, tak drahý fejly se nestává jenom teďka, ale i v dobách dávno minulých. Můžete mi laskavě vysvětlit, jaký umělec udělal to, že s lokomotivou vyjel z nádraží a to nádraží má vlastně koleje ve druhém patře? Já teda nevím, jestli to bylo jenom prosklený nebo projel i nějakou zdí, ale takovýhle zážitek úplně zažít nechceš. Ty vole, hlavně v té době ani nevím, jestli byly jeřáby. Jak tu lokomotivu pak vlastně dali pryč, že to muselo být asi hodně práce. No, každopádně myslím si, že toho mašinfíru nepochválili. To jsi neudělal, kámo. Ty vole, to jsou všechny ty auta nahoře. To musel prorvat jak svině. Já tady nechci jako apelovat na řidiče kamionu, jo. Já věřím, že tu práci, co děláte, tak umíte. Že nejste jako tenhle ten týpek. Ale když to pod tím mostem prostě nejede, tak možná byste měli zastavit a zkontrolovat to. A ne na to dupat, abyste to projeli. Tak to ne. Všechny čtyři, ty vole. Jak to chápu, kdyby to bylo u toho prvního, že prostě jsi to neodhad tu vejšku. Ale všechny čtyři, to... Jak? Někdo si chtěl evidentně zaparkovat svůj obytňák a nedošlo mu, že tam má bazén. Ten tam ale vjel pořádně, je tam skoro celý. Hlavně tam je ten plot, takže to jako musel cítit, když tam couval, ne? Hleda, že za to fakt zabral, tak já jednou, ty vole. Já jsem podélně parkoval a najel jsem si tak, že přede mnou bylo hromada místa a za mnou pak vzadu stály auta. Tak jsem si to srovnal a že zacouvám těm autům. A nevím proč, ale začal jsem couvat nějak moc rychle, ale spolíhal jsem na to, že tam mám ty senzory, protože oni začnou pípat, když se přiblížete k autům. A v momentě, kdy jsem si říkal, že už jako jedu docela dlouho a kdy začnou pípat ty senzory, tak najednou úplně pff, a narazil jsem do toho auta za mnou. A až pak začaly pípat ty senzory. Naštěstí se nic nestalo, nebyla to zase taková rychlost, tomu autu vůbec nic a já měl trošičku vohlou SPZ-ku. Takže možná chápu, že do tohohle z toho zaparkoval trošku rychlejc. Tak jo, dámy a pánové, já doufám, že se vám tyhle ty drahý fejly líbily, pokud tě budu moc rád, když tady pleskete lajčisko. Kam tě sleduju, pleskni ho tady. Díky. No a na můj úplně nový merch na Real Geeku se tady můžete podívat, nebo máte taky odkaz v popisku. Tady se určitě podívejte i na další videjka, který jsem pro vás natočil a mějte se krásně. Uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.